vítám vás u dalšího videa. Jsou nějaké novinky, tak jsem vám je chtěl oznámit. No. Na jednu stranu špatná, na jednu stranu dobrá zpráva. Bohužel skončila naše spolupráce s Jordanem Petersem. Nebylo to bohužel. Nebylo to z mojej strany. Začínali jsme vlastně plánovat už objem. Už mám z části naplánovaný, měl se rozjíždět a Jordan prostě přišel za mnou s tím, že vlastně rozjíždí další věci okolo svého biznisu, co se týče vlastně suplementů a oblečení, co má, rozjíždí nový kamenný obchod a takhle, prostě rozšiřuje biznis a bohužel nebude mít čas na to mě dál připravovat. Takže říkám, na jednu stranu mi to mrzí, protože jsme si s Jordanem hodně rozuměli a dovedl mě vlastně k druhé profesionální kartě do velké proligy. Má na tom velkou zásluhu, na to, že tu kartu mám, že jsem ty závody vyhrál vlastně. A potom skončil osmý, už mezi profíkama. Takže jak říkám, mrzí mě to, protože poznal moje tělo, věděl, jak funguje a prostě všechno šlapalo, jak mělo. Takže je to škoda. Bohužel, je to tak. Musím pochopit, že má hodně práce a že na jednu stranu zase mi to řekl na rovinu, že prostě na mě nebude mít čas. Nebude mít tolik času, kolik by mi potřeboval věnovat. Takhle mi to bylo řečeno. Prostě, takže bohužel jsme to museli ukončit. Takže jsem vlastně začal hned přemýšlet. První jsem přemýšlel, že by se přichystal sám, ale po loňské zkušenosti, jakože fakt mi ten trenér pomohl, že Jordana jsem fakt jakože využil naplno. Že fakt ten, když prostě vypadá, že jsem zkušený a vím už toho dost a všechno o svém těle, to sice ano, jakože vím o svém těle samozřejmě víc než ten trenér, to je jistě, to ví každý zkušený kulturista o sobě, ale vždycky ten nezávislý pohled člověk potřebuje. Nezávislý pohled, nezávislý názor na tu formu, na to, jak změnit jídlo, jak přidat trénink, prostě jak upravit suplementaci při dané formě. Takže prostě na to ten coach prostě je potřeba i pro ty nejlepší profesionální kulturisty ve světě, co jsou, tak to potřebují ty trenéry. Tady k tomu prostě všichni, co to znáte, tak mi dáte za pravdu, že je to lepší. I co kluky, co já chystám, tak vidím, že prostě jsou mezi nimi ti, kteří se taky vyznají dost, ale prostě potřebují ten nezávislý pohled a potřebují posoudit a poradit. Jak víme všichni v závěru, ten pohled není úplně adekvátní k tomu, jak je člověk v prdeli a myslí si, že furt je to málo, nebo je to moc. Prostě. Takže je to potřeba, ten nezávislý pohled, nezávislý názor. No a začal jsem vlastně hned přemýšlet nad tím, koho bych volil. A měl jsem to téměř jako jisté, koho bych volil, jenom to bylo to se finálně domluvit. Já už jsem s ním byl taky jednou v kontaktu, taky jsme si jednou už psali vlastně, že o tom, jak je to finančně a jak to probíhalo vlastně. A určitě jo, zase všichni, kdo se věnujete profesionální kulturistice, tak ho znáte, je to Patrick Tuor, který vlastně připravuje Jamesa Hollingsera a Ayana Valliera. To jsou teď zrovna ti dva, co mi napadají. Je jich samozřejmě daleko víc. Takže mají, dá se říct, trošku podobný styl s Jordanem. I proto jsem do toho šel vlastně, takže že je to, dá se říct, podobné, ale ne stejné. V hodně věcech se to liší, ten přístup, jak k suplementaci, tak k tréninku, ale podobné, takže myslím si, že mi to bude sedět a nastavili jsme to vlastně hned. Říkám, bylo štěstí to, že jsem byl vlastně úplně na začátku objemu, že jsem vlastně začínal první týden objemu a Jordan mi to řekl hned, takže se dá se říct, nic nezačal a začínám až teď odznova s Patrikem, takže jsme nastavili všechno odznovu, všechno se upravilo, něco zůstalo, něco se upravilo, většina se změnila a rozjíždím vlastně nový tréninkový split, novou suplementaci, trošku upravené jídlo. Takže s tím vás postupně nějak seznámím, jak ta příprava bude probíhat a
myslím si, že s Patrickem Tuarem přesáhneme skvělé formy. Jako, jsem si tím jistý, že to bude zase okus dál, než to bylo loni. Takže vlastně první plánovaná soutěž už je jasná. Je to 15. srpna, zda se mi, abych nekezal. 15. srpna je Alicante. Zase vlastně Europa Pro, to, co jsem byl loni, kde jsem vyhrál profikartu, kde jsem skončil osmý při prodebutu. Tak to jsou zase moje první závody letos. A potom by měl následovat Els. Ještě nevím, kdy bude, ale pak by měl následovat Els. Takže první cíl je Alicante. Tam to znám, tam vím, co mě čeká, co se týče toho zázemí a takhle, takže vím, kde ta hala je, ubytování mám vychytané, takže to je super, že to budou hned první závody takhle, že vím přesně, kde, co, jak. Bude to těžké, uvidíme, kdo tam bude, vypadá to, že to bude zase před Olympií, že to bude nominační na Olympii, takže tam určitě pohrne hodně lidí, hodně dobrých profiků. Zatím teda jako není jisté, že Olympie bude zase v prosinci, ale já si myslím, že bude tak nějak, listopad, prosinec, počítám. Zatím to nevypadá, že by měla být zase tak, jak bývala dřív. To nějak se tomu neschyluje. Takže musíme dělat pro to všechno teďka. Jsem rád, že mám nového trenéra zrovna Patrika Tuhora. Prostě odehralo se teďko během pár dní hodně. Prostě, že se musel změnit trenéra, všechno naplánovat znova a takhle. Ale všechno má svůj význam, takže uvidíme. Doufám, že to bude mít ten správný význam a věřím k tomu, že to bude mít ten správný význam a že mi Patrik pomůže k své formě. Věřím, že ano. Letos nebo loni jste viděli, že James Hollingshead připravil na několik vítězství. Ian Valier měl podle mě na Olympii letos životní formu. Díky Patrikovi, takže věřím, že to bude masakr. Takže pojďme na to. Začíná další cesta a celou se vám budu snažit ji dokumentovat. Takže pojďme dál. Tak, mám novou spolupráci tady s firmou VivoBarefoot.cz.sk, je český dodavatel této značky obuvy. Je to vlastně barefootová obuv, takže čistě úplně bez jakékoliv klemby, bez jakékoliv podpory. Takže pro ty, co mají rádi bosé chození, což víte, že já mám rád bosé chození, že jako kdyby bose cvičím nohy. Takže teďka jsem přišel do Rátu, což si myslím, že to je nejvíc top značka vlastně na světě, co barefootové boty vyrábí, protože mají ideálně širokou tady tu část boty, kde se dostávnou pěkně prsty. A dají se použít vlastně buď pro začátečníky, co začínají s bosým obouváním, tak se používá s tou vložkou, která má aspoň trošku vedení. A? Která má aspoň trošku vedení, než si na to zvyknete, protože v začátku fakt z toho hodně bolí nohy, když si na to člověk zvyká. Já už jsem byl zvyklý na prsťáky, takže mě to nevadí. Takže já už jsem šel rovnou do toho běžeru vlastně bez té vody. A skvěle se v tom jezdí. Leg press, dřepy, všechno. Ale asi to úplně není pro lidi, co mají ploché nohy, co mají vlastně propadlou tu klembu tady vnitř. A ti si to spíš musí ty nohy posílit, ty svaly na nohách, aby to první fungovalo. Takže je to hlavně pro ty lidi, co mají zdravé nohy. A říká se trochu, že z toho není cesty ven, že vlastně jakmile jednou začnete s barefootama, tak se vám rozšíří noha, zvětší noha klidně o jedno číslo, takže pak už to není cesty ven. A já s tou plánuju do toho přejít i jako na běžné chození. Já vlastně zruším úplně klasické boty, ale teď to zatím využívám na trénink. Ale už jsem v tom jel i nohy. Dneska uvidíte video, že v tom jedu záda, mrtvoly, které jsem jezdíval bosky. A super. Jakože na nohy, na dřepy, úplně skvěle. Ideální pro mě rozložení váhy, protože já tu klembu mám dobrou, takže... Takže určitě uvidíte v plné recenzí na více bot na tuhle firmu. Thank you.
Yeah.
Ne, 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 ne